Naše příběhy jsou smyšlené a přece důvěrně známé. Neboť co civilizace trvá, jsou to stále stejné příběhy zmatenosti, zraňování, nedorozumění a míjení. Příběhy rodičů, ubližujících svým dětem s těmi nejlepšími úmysly. Příběhy dětí, které nedokážou dospět ani ve zralém věku. Lidí nešťastných, zklamaným očekáváním, nebo ztracených ve strnulé pasivitě. A soucit bývá zaměňován utrpností a tupost nazývána silou. Jak často žijeme v iluzích, jak často nedokážeme odpustit. Naše úzkost pak ulpívá na předmětech, na berlích bludných mýtů, banálních polopravd, nutí nás setrvávat v bolesti a smutku. Bláhově tvrdíme, že toužíme po pravdě, zatímco žádáme od tohoto světa lásku. A přitom úporně trváme na chybách, jichž se na nás dopustili naši rodiče, a naše děti je věrně opakují po nás a přenášejí je zas na své děti, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Přesně naopak. To ona mě ne, já jí týrala. Teto, prosím tě, hele, nevyptávat se. Ale nápadně se tomu zase nějak nevyhejvat, no prostě s ním mluvit jako s normálním člověkem, ne jako s bláznem. Můžu se tě na něco zeptat, ale nesmíš se mi smát. Můžeš mi vysvětlit, v čem je to pro mě lepší, nevím? Práci. Ty si myslíš, že je mi třeba méně smutno? Tobě bylo 5 a mě 15. No ale nech toho. Nechme toho. No tak, si prosím tě. Sedíme spolu na posteli a já tě potom jako na sebe takhle překlopím. Haničko, no tak. Na vás je krásný to, že si to dokážete takhle přiznat. My jsme se tady s Hanou vyspali. Ty seš přece kus vola. Mileno, můžeme si o tom promluvit doma? No promluvíme si úplně v klidu, teď ne, já čekám klienta. Mohlo to počkat, jak říkáš, 12 let, ne? Tak to snad počká ještě ty další 2 hodiny. Moment, promiň. Dále. Dobrý den. Dobrý den, no, dobrý den, všem. Pojďte dál. Ne, vůbec ne, pojďte dál. Děkuji. Haló, prosím tě. Haló. Tak co? No, trošku nevím, jak začít, abych vám řekl pravdu. No to je jedno, tak si na to sedněte, nechcete? No, to je fakt, děkuju. Víte, pane doktore, já bych byl radši, kdybych tady na tu skupinu už nemusel. Já bych byl strašně rád, kdybych třeba mohl chodit k vám to. Pokud by vám to nevadilo, měl jste na mě čas, ale na té skupině oni, některý ty lidi, jsou takový podivní, no. No jo. Oni jsou některé prožitky, které si bez skupiny prostě neprožijete, víte? Pamatujete si, jak jste byl v lese? No jo. A Hana vás vyváděla z lesa, ne? To jo. To můžete zažít jedině ve skupině.
No tak dobře. A co život? Jak je život? Já vám mám v poslední době strašně divoký sny. Takový úplně jako zběsilý. A pak se najednou probudím a vůbec vlastně nevím, co se mi to zdálo. Je to takový zvláštní stav, jako kdyby s váma někdo zevnitř tak jako sloumal, jo? Já nevím, k čemu to přirovnat. Třeba jako... Kdybych byl barák, ku příkladu, a opadávala mi omítka. Opadávala omítka, no. A pod tu omítkou někdy bývá docela dobrý, takový pevný šut. A měl bych pro vás jeden návrh. My tady máme jednoho moc dobrýho hypnoterapeuta, doktora Gittnera. Myslíte, že byste byl schopný hluboký relaxace? Zkoušel jste to někdy? Pojďte, zkusíme si to tady, jo. No, jestli chcete teda. Jestli nezdržuju. Ale no, krv pánbu. Pořádně se opřete. Aha. Tak. Trošku se uvolněte. A fukejte se tady na tuhletu kuličku. Jenom na ní. Pořád jenom na tu kuličku. Zlehka dejhejte. Za chvilku se vám třeba bude zdát, že její okraje se začínají maličko vlnit. Třeba vás za chvilku začnou pálit oči. To je klidně zavřete. Už jste dokonale uvolněný. V těle cítíte příjemné teplo. Vaše tělo je těžké. Těžké. Cítíte tíhu. A noříte se do příjemného spánku. Zvenčí nevnímáte vůbec nic. Všechny zvuky jsou vám lhostejné. Necítíte vůbec nic. Stojíte na břehu krásného, čistého jezera. Slunce svítí. Obloha je modrá. Je vám krásně, příjemně. Ležíte uvolněně na písčité pláži. Voda šplouchá. A vy odpočíváte. Nabíráte energii. Až se budete cítit odpočatý, vydáme se na cestu. Můžeme jít, kam budete chtít. Chcete třeba přeplavat jezero? Ne. Ale jezero je mělké, nic se vám nemůže stát. Ne. Dobrá, půjdeme jinam. Dolů. Půjdeme dolů? Půjdeme tam. Co je tam? Cesta. Půjdeme tam? Ne. Musím... Tam. Co je tam? Tam... Čeká. Čeká? Rozhlédněte se, je tam voda. Je tam? Vidíte ji? Ano. Je tam voda a vy k ní můžete? Ne. Nadechněte se té vůně vody. Ne. To vám dodá sílu. Ne. Uvidíte, zkuste to. Nemůžu. Tak to dáme pryč. Dáme to pryč. Mizí to. Pomalu to mizí. Ztrácí se to. Tak. A je to pryč. Je to v pořádku. Tam. Jdu. Ano, jdu. Tak tam jdeme. Je to v pořádku? Za ním. Chci ho vidět.
Je tady? Ne, bude. Bude. Kde je? Proč to není? Tak kde je? Přece říkal, že tu na mě bude čekat. Řekl, že na vás bude čekat? Ano, ano. Slíbil. Odpočineme to. Si, sedněte si na té louce. Tak, když to slíbil a vy to chcete, tak tam určitě bude. Ano. Rozhlédněte se pořádně. Kde je? Vidíte ho? Ano. Vidím. Vidím. Tati. Tak, už jsme se potkali, vidíš. Sešli jste se a vy cítíte úlevu. Teď už jste ho poznal. Je v tom jistota a sebedůvěra. Teď už víte, že ho máte. Víte, že ho máte a můžete si odpočinout. Tak, lehněte si na té louce. Je to místo plné energie. Slyšíte tu melodii? Je v ní energie. Každý tón vám dodává sílu, energii. Tak. A teď už se můžete vrátit do bdělého stavu. A až se probudíte, budete vědět, že tatínek byl tady. Otec byl tady. Máte ho ve svých vzpomínkách a to vám dodává pocit bezpečí. Dokážete o tom dokonce mluvit na skupinu. Ano? Tak, a až se probudíte, budete se cítit svěží a odpočatý. Budete úplně bdělí. Ano, a už se probouzíte, vaše tělo se probouzí, je čilé. Otvíráte pomalu oči, tak protáhněte se. Tak co? No, protáhněte se pořádně. Šlo vám to krásně? Jo. Já vlastně poslední, co si pamatuju, je pravá ruka je těžká dost. A jak se cítíte? Svěže. A vzpomínáte si, kdo tam byl? No, táta. Víte? A já ho vlastně ani pořádně neznám. Ale musel to být hodný člověk. Mám ho rád. Prosím tě, ty děláš jako, kdybych byla bůh ví jakým výsluní nebo co? Co pak si myslíš, že to pro mě bylo lehký vyrůstat ve tvým stínu? A slyšet pořád ve škole, jo, Nora, to bylo jiný kafe, to bylo radost zkoušet. Doma zase, podívej, jak to má Nora pěkně uklizený a srovnaný. Jestli pak si to umíš taky tak pěkně srovnat. Zorko, prosím tě, co to povídáš? Teď já se učila blbě. A kvůli nepořádku v pokoji, to si do dneška pamatuju. Jsem měla pořád nějaký malér, já furt poslouchala, jsi hrozná, horší než ta malá. Ano. Jsem hrozná, horší než všichni ostatní, to mám do dneška jako cejch. Noro, nechme toho. Ty se prostě jenom ve všem příšerně šťouráš. A ty myslíš, že mezi náma dvěma je všechno v pořádku, jo? A jo, proč ne? Ale klidně se bavíš s člověkem, který naši maminku dohnal k sebevraždě. Jaký dohnal? Prosím tě, jaký dohnal? Teď ona to jemu udělala na schvál, aby ho ranila. Hele, táta mámu nahorou miloval, víš? To ona jemu naschvál udělala tuhletu špinavost, jemu a nám. Prosím tě, jak to můžeš vědět, jak to všecko bylo? Vím to. Teď ho tejrala celý život. Pronásledovala ho. Žárlila na něj, dělala mu scény. Tak Zorko, tohle bylo všecko naopak, jo? To táta jí tejral. Byl jí, flámoval. Měl spousta ženských. Maminka hrozně trpěla. Prosím tě, co proti tátovi máš, že jsi proti němu takhle zaujatá? Teď ti vůbec nic neudělal. Nic. Jenom mě odkop. Jen tak. A maminku tejral. Taky jen tak.
Takže se si snažila jí pomáhat. Jo. Velmi horlivě. No ano. A vůbec tě nezajímalo, jestli o to stojí. Jak stojí? No jestli třeba chce, aby se jí pomáhalo. Ty mě o to sama žádala. Hele, já jsem byla rozhodnutá, že ti to nikdy nedám, když mi to táta poslal. Prostě proto, že pro mě už je to dávno podepsaná věc. Ale když na tom tak trváš, tak... Jaromíre, ty víš, že tě miluju nade všecko a že mě není jedno, jestli s někým něco máš. Ale taky si prosím tě uvědom, že jsou jisté meze, za které bych nikdy nevkročila. Buď si jist, že nebýt naší Nory, tvého miláčka, nevěděla bych nic o tvých dobrodružstvích. Jenže ona tě chudinka tak ráda stopuje. Hraje si na detektiva a připadá jí to tak romantické. Teď budeš jako jo. Vezmeš ten obrus, poslechneš si, co říká a přijdeš mi to říct, jo? Jo, fajn. Běž. Dobře, ve středu. Počkej. Co tu děláš? Co ses tam hrabala? Něco hledá. Plav, plav. A tohle to si nezvykej. No všecko! No co? Všecko! Ty mi to pěkně řekneš a hotovo! Prosím tě, nepohledy tě to trapný. Co je trapný? Podívej se na sebe. Samozřejmě, že nepodívej se na sebe. Budu se podívat, jak vypadá. Vypadáš ty, dědečku. Jak vypadáš ty? Nech toho! Pozdě v noci. Jsi pak o tom vědí rodiče. Ale já si tuhle roli nevybrala, Zorko. Mě byla přidělena. A já se ji snažila plnit, jako jsem vždycky plnila všechno, co jsem dostala za úkol. Jako jsem dostala tebe, Zorko. Ty si myslíš, že jsem to mohla odmítnout? Nemohla. Zorko, já tomu nerozuměla. Já byla dítě. Pane doktore, mrzí mě, že zasmařím vaše úsilí, ale nemůžu jinak. Nemám jiné východisko. Byla jsem použita jako pěšák ve válce těch dvou, co mě splodili. Ta válka skončila a můj život už nemá smysl, směr ani cíl. Co jsem pokládala za pravdu, byl jenom blud, který mi visel před očima jako slonový banán. Chci zemřít, pane doktore. Nemám nikoho, komu bych mohla být nějak užitečná. Nebo kdo by chtěl pomáhat mně. Přiznávám, že chci umřít hlavně proto, abych se dostala blíž k té, která mě bez uzardění zneužila. Byla jsem dítě a nemohla jsem se bránit. Připravila mě o matku, otce i sestru. Lituju, že je mrtvá. Pane doktore, toužím jí zabít. Ty jeno. Ty mizerná sprostá jeno. Znala jsi jenom řev svýho nenažraného klína.
Neváhala si ve svoji špíně vyválet ty vlastní děti, nenávidím tě. Se s tebou sejdu na onom světě. Najdu si tě třeba v pekle. Už teď prosím ďábla, aby mi pomohl se ti pomstit. Co jsi mi to udělala? Takhle mě k sobě připoutat a pak mě opustit, to se přece nedělá. Musím kšeftovat s dětskou duší a s vlastní smrtí. Co jsi vlastně byla zač? To mi pořád nemůžeš odpustit. Ne. Tak strašně se nenávidíš. Tebe nenávidím. Tebe! Sebe nenávidíš. Protože si myslíš, že jsi stejná jako já. Budím se v noci s pláčem a s hrůzou, že jsem ti podobná, ty zrudo! Už nejsem. Jsem šťastná, že nemám děti. Protože by mě mohli stejně nenávidět jako já tebe. Už nemusíš. Už je to pryč. Není. Zahnila jsi mi v duši. Otravuješ mi dech. Postavila ses mezi otce a mě. Postavila ses mezi Zorku a mě. Už nemám sestru. Odmítá mě. Odmítá ode mě přijmout službu, pomoc, cokoliv. To ty jsi mě k ní připoutala, zrůdo. Zorka je Zorka. A ty jsi ty. Nejsi za ní odpovědná. Nejsi povinna se o ní starat. Ani si vyčítat, že se o ní nestaráš. A nejsi povinna mě milovat. Ani si vyčítat, že mě nemiluješ. Máš právo mě nenávidět. Moc jsem ti ublížila, holčičko moje. A máš právo mě nenávidět. A máš právo mi odpustit, když budeš chtít. Odpustíš mi, když tě o to poprosím. Můžeš mi odpustit. Můžeš mi odpustit, holčičko moje. Odpouštím ti, maminko. Ráno. Jak tak na to koukám, pane doktore, rozmyslela jsem si to. Když už jsem jednou na světě, zkusím hledat jinde. Třeba se najde někdo, kdo by mě mohl potřebovat. Jsou přece dětské domovy, nemocnice. Já jsem dneska dostal dopis. Od jedné klientky. Mm-hmm. Je ohromná ženská. Ona už se v pořadí po druhý rozhodla, teda, ale tentokrát naprosto klidně a racionálně pro krajní možnost, jo? To bych jí po telefonu moc těžko rozmlouval. Ona začne psát dopis na rozloučenou a vypíše se z toho. Rozumíš? Mm-hmm. Hele,
začne psát dopis na rozloučenou a vypíše se z toho. Chápeš to? To je krása, ne? Jo, jo. Krása na tom je, že měla komu napsat já. Marně přemýšlím, komu bych tak asi napsala já. Co bys chtěla psát? No vážně. Kdo obuje kovářovu kobylu? Někdo chodí bosa. Ale co je? Nic. Jenom mi to neklape v manželství. Neříkejte, milostivá, tak manžel vám domů nosí jinou barvu květí, než byste si přála, jo? Je to tak? Omyl, pane doktore. Můj muž totiž nenosí domů vůbec žádné květiny. Žádný zdobytek jeden. On nosí domů hlavu plnou krásných sebevražetkyní, se kterými tráví většinu volného času. My máme také klienty mužského pohlaví. Samozřejmě. S těmi on totiž tráví zbytek toho času. Podívej, já dělám svou práci, jo. Mezi kolegama jsem až směšný, jak nevymetám všechny ty sympózy a konference a takovýhle voloviny, tak já skutečně nevím, co mám dělat. No ne. No řekni mě, co mám dělat. Ty mě dojímáš. Jestli nejezdíš do zahraničí kvůli mně, tak to se na to klidně vybodni, protože já s tebe mám stejný kulový, jako kdyby si jezdil. Ale prosím tě. Neodbývej to. Ty svoje krásné klientky taky neodbýváš. Jestli máš nějaký problém, tak si o tom s někým můžeš popovídat, promluvit. Že nechci? Já totiž nechci být zajímavý případ kovářovy kobily. A taky nechci být zázemí. Já klidně dál budu vylučovat lidský teplo, to jo, ale nechci být okolnost. Víš co? Když mužský mluví o sobě, tak mluví jej o práci a o milenkách. Když mluví jej o práci, tak mluví o zázemí. Když říkají zázemí, tak myslí manželka. Já nechci být zázemí, Forste. A je mi úplně jedno, jestli je to normálně nebo absurdní. Já jsem lidská bytost. Já nejsem okolnost. No jo. Nejsi okolnost. No, tak co s tím uděláme? No, já nevím. Jak se v takovém případě zachová profesionál? My profesionálové se snažíme zjistit, co klient chce, když už víme, co nechce. No. Dobře. Tak já chci v první řadě víc času pro sebe. Protože mimo zaměstnání, které mě neuspokojuje, chci chodit na angličtinu, cvičit, plavat a taky si chci udělat manažerský kurz. Tak jak v takovémto případě reaguje na přání klientky profesionál? Profesionál se snaží zjistit, co na to partner. A co ty na to? No co? No já. Ty. Mě by zajímalo, proč by ty klientky měly být ausgerechnet krásný. Žádlíš? Co? Pojď sem, prosím tě, ty žádlíš na klientky. A tak asi jo, no. Co bys dělala, kdybys měla za manžela, dejme tomu, saniťáka, který dává první pomoc? To bys taky žádlila na všechny ty raněny? Nebo plavčíka, který hází záchranný kruh? No, tak na toho zrovna, na toho, jo. Ano, tak to je blbej příklad, to je, ano, tyhle ty zrovna ženský dost letí, tyhle ty plavčíci, to je pravda, no. Co pak já je nějak svádím? Co? Ne, to ne. To. Oni svádějí tebe. Jo, tak, já jsem úplně pasivní veličina, jo? Ne. Ty jsi takovej hodnej, no. Aha. A ty, že na mě nežádlíš jako na frajera, že jo? Ty mě máš prostě za pitomce. Je to tak? Já dělám svou práci, já jsem natolik ješitnej, že ji chci dělat dobře. A zaneřádit to nějakýma románkama, to je prostě hra s ohněm, chápeš? To je naprosto neprofesionální.
Dítě, tak ty seš mi věrnej ne proto, že mě máš rád, ale proto, protože je to neprofesionální. V klinický praxi jo, je to neprofesionální. V klinický praxi je to neprofesionální. Kdybych já měl potřebu někoho někde hledat, rozumíš? A kdybych tě neměl rád, slyšíš to dobře, tak bych hledal někde jinde a ne mezi klientkama. Žárli, teda opravdu nic lepšího tě nemohlo napadnout, když mám tolik jiných krásných špatných vlastností. Proboha tě, prosím, už jsi někdy viděla ženskou, která 3 dny, 3 noci probrečela, protože se rozvádí. Nebo ženskou, která tloustne a tloustne, protože jí v mládí říkali, že se všecko musí dojídat, protože je to škoda vyhodit. Nebo ženskou, která za každou cenu musí mít nejmíň 5 dětí, páč tchýně má 4, dávají to sežrat, tak, aby byla lepší. Vidíš to? Ty už na ně zase myslíš. Dneska máme před sebou jednu moc zajímavou práci. Každý dostaneme 6 lístečků. Jarmilko, pořádně to spočítejte. A budeme malovat. Skládat parníky. Máte každý 6. Děkuji. Nebo dělat bábrlata. Ale já jich mám asi 100. Jenom 6. Mám asi 3 teda. A na první 3. Na první 3 lístečky napíšeme 3 věci. Které máme a které považujeme za nejdůležitější. Věci, které vlastníme, které jsou naším majetkem. Tak třeba chalupa, auto, boty, knížka. No a nemohlo by jich být víc? Ne, jenom 3, Pavle. No, lidi jsou různý, někdo má rád víc věcí, tak by mohlo... No tak právě proto jenom 3. Je, a můžeme tam taky napsat lidi? 3. Vy vlastníte nějaký lidi, Míšo? No já jenom, když je mi někdo jako blízkej. Ne, tak živý bytosti zatím, ne jenom neživý předměty, jo? Něco, co by si člověk vzal sebou na pustý ostrov? Tak, asi tak, no. A co když to není zrovna moje, co když to jenom užívám? A Jarda zase smlouvá, no tak. Když k tomu máte nějaký vztah a užíváte to, tak klidně. Ježišmarja, co? Chalupa, auto, věž, co já vím, co? Šicí stroj, video, myčka. Zlato, porcelán, auto. Barák, mražák, protahovačka. Koberec, nábytek, televizor. Knihy, auto, telefon. Chalupa, počítač. Pracovna. Loď, auto, posilovna. Desky, pásky. Věž. Máme to všichni? Ano. A na zbylý 3 lístečky napíšeme 3 svoje nejdůležitější životní role. Role? No, co jsem? Co já považuji za nejdůležitější, že v životě jsem. No jako... Jo? No, jo. No tak. Manžel. Honza. Aha. Hloupej. Komeník. Učitel. Sestřenice. Prostě nejpodstatnější životní role. A nemohla bych jednu roli napsat 3x? Ne, Noro, prosím vás, ne. Pro? Ne, 3. Buďte tak hodná, 3. Uvidíte, třeba vám to k něčemu bude dobrý. Co? Hotovo.
všichni to máme. Ještě ne? Už. Teda já. Teď vezmeme všechny lístečky, podíváme se na ně, přečteme si, co je na nich napsáno. No. A seřadíme je podle důležitosti. Dáme si je třeba na podlahu, takhle do sloupce. Od toho nejmín důležitýho k tomu nejdůležitějšímu, tak aby ten nejdůležitější byl nejblíž člověku. Jo, tak obrátku. Čili nejdůležitější, nejblíž. Nejblíž člověk. Člověku, nejblíž člověku. Nejdůležitější. No teda, ale... Ne. No, ale nejblíž, nejblíž. No, to si mi docela ti neporadím. Musíš... Je. Co? Já jsem úplně zapomněl na děti. Král jsem rodič. No, to teda seš, teda. Pěkný otec. Na televize. Bože, je možný, že já to nesrovnám. No, je to někdy docela dobrý si uvědomit, v jakým pořadí, co jsem. Ne, Aničko? Já nevím, fakt, nevím. Tak já to rozhodnu za vás, můžu? Hm. Takhle. Myslíte, no, děkuju, no. Když teda ne, já myslím, že to tak. No jo, já jsem taky zapomněla na děti. Můžu to změnit ještě? No ne, karta leží, nech to. Ale jo, samozřejmě, že jo. Víš jo. Hej jo. Tak, teď už to máme. Jo. Všichni to máme. A my vám přidáme ještě jeden lísteček od nás. Jarmilo. Nedívejte se na něj. Dáme ho, děkuju. Proč ne? Co s ním máme dělat s tím obračem? Já se koukat nebudu. Nechte ho ležet. A až přijde ta pravá chvíle, tak ho obrátíme a přečteme. Nechte ležet a hrubě žet. Tak. A teď necháme lístky ležet před sebou. Díváme se na ně, soustředíme se na to, co je na nich napsáno. Na obsah toho, co je na nich napsáno. Nebylo to snadné je takhle poskládat, že jo? Pro někoho to bylo až překvapivě těžký, Aničko. Je to taková zpráva o nás, tak se soustředíme na tu zprávu. A vezmeme do ruky první lístek, ten, který je nejdál od nás, ten nejméně důležitý. Přečteme si, co je na něm napsáno. A představíme si, že se s tím, co je na něm napsáno, budeme muset jednou rozloučit. No, jako se budeme muset rozloučit jednou se vším, co máme nebo co jsme. A konec konců i v běžném životě nás potkávají situace, které vyžadují, abychom se od něčeho odpoutali, s něčím se rozloučili. Ne. Podržíme si ten lístek před očima. Představujeme si tu věc nebo tu roli. Zmačkáme ho pomalu v dlani a držíme ho v dlani. Jako když se tiskne ruka na rozloučenou. A pomalu ruku uvolníme. A necháme lístek volně padat na zem. Díváme se, jak padá. Zavřeme oči. A loučíme se s tím, co na tom lístku bylo napsáno. Jako se budeme muset rozloučit jednou se vším, ať chceme nebo nechceme. Soustředíme se na to odpoutání.
A až se nám bude chtít, tak natáhneme ruku a vezmeme druhý lístek. A postupujeme stejně. Času máme dost. Nepospícháme. Na každý lístek si vezmeme tolik času, kolik potřebujeme. Všechno necháme odeznít. V klidu všechno prožijeme. Kdyby se nám chtělo plakat, tak klidně. Tak a teď poslední lístek. Já to nemůžu dělat. Zkuste to. Ne, já to nechci to dělat. Sama pro sebe to zkuste. Já třeba to udělám jindy, tak... Zkuste to teď, bude to lepší. To jsou ale děti tohle. Jsou lidi, kteří si museli prožít rozloučení s dětma, i když to nebylo přirozené. Ne, neříkejte to. Ve skutečnosti. Ne, to je rouhání tohleto. No, ale to loučení se netýká vašich dětí, ale vás. Já to nechci. Třeba se zbavíte jednou břemene. Pacientka, to nejde. Teď já přece jsem nemocná. Můžete to zahodit, Jarko, tu roli pacientky. Já jsem nemocná. Vy jediný jste to nepochopil, za celou dobu jsem taková králová tohleto. Tohle přece nejde zrušit, tohleto. Že bych přestala být dcera. To nejde. Představte si to, Míšo. To ne. To by naši nepřežili. To je ale pěkně blbá hra, tohleto. To není hra, Aničko, to je loučení. Loučení. Mně to trvalo takovou dlouhou dobu, než jsem se z toho vyhrabala. A teď to mám znova tady. Je to úplný tej rání, ne? K čemu je to dobrý? Naplno se loučíme jenom jednou, to je pravda. Loučení je obřad. A moc důležitý obřad. Dobrý. V běžném životě na to není čas. Takže to, co tady teď děláme, je vlastně obrovská příležitost. Jednou si na to třeba vzpomeneme, no. Pomůže nám to. Já vás nenávidím. Hm.
Tak ale máme ještě před sebou ten poslední lístek od nás. Teď se na něj můžeme podívat.